Tak to bude nějaký drsný vystoupení. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer. No, vyzerá to na milovničku. Mě zaujaly ty boty. A mně to přijde milovnička zvierat. Jo, to jsem. Hej. Takže, co ako to bude? Sa voláte? Sophie. Tak já jsem Sophie Petriáková, nickname Sophie, Sofia normálně. Je mi 16 let a přijela jsem z Prahy, takže já i moje rodiče, prostě všichni, naše rodina taky z Ruska. A v Česku jsme už nějakých asi 9-10 let. Proč jsme tady? Protože asi za lepším životem, protože je tady bezpečnější a je to takový prostě jako klidnější. Ten styl života je úplně jiný. Ty máš hodně ráda černou barvu, viď? Asi každá holka cítí se v tom taková jakože drsná, cool. Myslím si, že u nás v Česku, ale nevím, asi po celém světě je prostě málo holek, který fakt jako rapujou. Lidi mi říkají, proč to mám dělat hlavně rap, je právě kvůli tomu, že jsem holka. A říkají mi, že prostě jako do toho prostě nepasuju a že vypadám spíš jako nějaká holka, co by měla dělat pop, ale to si prostě nemyslím. A je to dobré ten rap, který robíš? Veríš mu? Jo, věřím. Fakt? Jo. Tak na ten se těším. Dobré, pojď na to. Jdeme na to. Děkuji, děkuji. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. To bylo nádherný, šťastný přivítání. A jak se jmenujete? Sofia Petriáková a nickname Sofia. A co jste přišla dělat? Rapovat. Jo. Rapovat? Já jsem očekávala nějakou gymnastiku, nějaký tanec. Je to něco, co známe, nebo vlastní tvorba? Vlastní. Vlastní tvorba. V 16 letech o čem píšete? Je to strašně různý. Já jsem měla takovou jakoby depku 2 měsíce, tak jsem psala... Tak to buďte ráda, že jen 2 měsíce. A z čeho jste měla depku? Ne, včera ne. To jsem ne, z čeho? Ne, včera. No a včera... Vy jste taková jako nárazová depkařka, jako, je to tak... V pondělí, jo, úterý už jste dobrá, už se těšíte na střed, a ve čtvrtek to přijde. Potom je v pátek klídek, sobota tam to lehce a v neděli to je úplně. Neděle, pondělí jsou vždycky na prd. Jaro dobrý, léto mám takový propady potom. A z čeho byla? Z čeho? Mě umíraly mazlíčky postupně. A prostě... Krmí tě jich? Ne, já jsem měla pejska, ten byl se mnou 9 let a potom umřel. Ano. To bych taky měla depku. A co dělej? Umřelo? Pak ještě králíček a kočka. To mám i tetování kočky na zádech. A to se smí už v 16 letech se nechat když potetovat? Když máte podpis rodičů, tak můžete. Nebo když ho sfalšujete, to je taky to varianta. To taky, no. Takže budete rapovat o tom, jak vám umřel králíček? To ne. A co je vaším cílem v soutěži Československo má talent? Mým cílem? Asi se zviditelnit, aby lidi pochopili, že i holky můžou rapovat a že to není jen prostě pro kluky. Wow. Moje barva neli černá. Sof, ej, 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 ej. Ej, moje barva náli černá. Barva náli černá. Moje barva náli černá. Barva náli černá. Výjdu ven a beru černou barvu. Všechny ty boys mají rádi černou barvu. Všechna moje srdíčka černou barvu. A moje banda jenom černou barvu přijdou jako ovce na zvonec. Tahle hra už fakt nemá konec. Prosím, nebude další pitomec. Nebuďte rasistí, černá kůže. Přece princ svítí kámen mi na prstu. Kámo, nešlapej na prstu. Okej. Miluji bílé, žluté, zlato. Okej. Oblekni vtá in, ale in neznamená, že draze. Ej, ale kdyby i draze. Přes sebe ve mně je otázka dobrá. Ale dneska, co je dneska? Jo, jsem mrchá, co je prchá, každý rok zasíná. Ten včerejší kluk, co objímá, mě nezajímá. Ne, co zítra na sebe vemu, otázka dobrá. Ale dneska, co je dneska? Barva na lády černá, na ty kouká myšlenko ve tmě. Jede se v černém stylu, vůbec netuší, že černá barva. Já jsem černá, ty jsi černá. Ty jsi černá, já jsem černý. Všechny jsme černá. Černá barva. Černá je černá. Černá. Jenom černá. Žádná bílá. Jenom černá.
Já jsem vyrost na hip-hopu, to byly Beastie Boys, deska Ill Communication. To už je dneska úplný old school, jako jo. To už nikdo z vás neposlouchá. Já to počuju. Nedávno, jsme dva. No, takže vlastně já těžko to můžu hodnotit, protože neúplně tomu rozumím. Ale mělo to atmosféru, to vám můžu říct. Děkuji. Není zač. Bylo to živý, většinou to bylo sebevědomí, občas tam trošičku ten strach probliknul. Sofia, máte pravdu, Čierna je nová Čierna, souhlasím s vámi, u mě máte ano. Ano. Děkuji. Ano, a tady je to jedno. Ano. 40 ráno postupujete, dovidenia. Černá.